Oni s ním hrajou. Oni s ním hrajou? Jo. Oni s ním hrajou. Mě u boli hrajou. Jsem mentálně. Mají novou obrazovku na Baňovsku. Památku na Baní Stříbr. A tam napsáno Dám. Kevine, my jsme na malupu na prostředek, já nemůžu jít dopředu. Pojďte, mají, pojďte! Pojďte! Kevine, přijde ti! Nechci mít děti 12. Píchalem hraj. Ještě, otravuj ho. Domluvte se. Ani náhodou, kamaráde.
řekli mi. A pojď ještě Aleši, pojď! Dobrá. Hezky. Hezky se tam položil. Jo, byl pěkný hrát. A Aleš taky hezky vystřel, tam na. Pojďte, kluci. Tam přijde to vstát. Dobrá, ale teď tam můžeš to vidět pro něj.